Příběhy z Černé sanitky, díl první. Zlodějová ruka. Tak tohle se stalo u nás na vsi asi před 30 lety. V jednom baráku na kraji vesnice za bývalým konzumem, co stojí úplně stranou, tehdy bydlela jedna mladá vdova. Doma se ale nenudila, protože k ní často chodili takoví veselí manželé ze sousedství. Byli hrozně fajn, takže se na ně vždycky těšila. Po večerech spolu hráli karty nebo se společně dívali na televizi. Po letech je to ale přestalo bavit. A tak si ta ženská, protože neměla rodinu a měla tudíž víc peněz, objednala z ciziny drahý video, že se jako budou dívat na ní. Ten večer, kdy video konečně přišlo, byla výjimečně doma sama. Už usínala, když tu najednou zaslechla podivný zvuky od vchodových dveří. Potichu se tam ve tmě přiblížila a spatřila, že si někdo šperhákem otevřel vchodové dveře a teď po tmě šmátrá rukou po řetízku od dveří. Sebrala odvahu, vytáhla z kamen doběla rozhavený pohrabáč a vší silou praštila zloděje do té šmátrající ruky. Jenom to zasyčilo. Zvenku se ozval řev a zloděj byl ten tam. Ženská nelenila, vyběhla za ním, zadním vchodem ven a spěchala ke svým známým sousedům. Protože neměla doma telefon, doběhla tam a zazvonila u dveří. Otevřela jí sousedka. A než jí ta ženská stačila cokoliv říct, vychrlila na ní. Hani, dneska se na to video bohužel nebudeme moc přijít podívat. Pepa právě přišel z noční, kde si šeredně popálil ruku. Asi budeme muset zavolat doktora. Noční procházka. Stalo se před několika dny. Dvojice mladých milenců prý vyšla na večerní procházku do pražské Stromovky. Po chvíli romantického procházení našli v odlehlém koutě parku hrůzný nález oběšeného muže visícího ze stromu. Mladík měl vybitý mobil a tak se rozhodl dojít na blízké výstaviště na propolici. Dívka zůstala čekat v parku poblíž stromu s oběšencem, aby jej pak ve tmě lépe našli. Když se mladík po několika minutách vrátil s policisty, čekal na ně hrůzný obrázek. Jeho přítelkyně visela oběšená na vedlejším stromě. Nikdo přesně neví, co se tehdy ve Stromovce vlastně stalo a na celý případ je vyhlášené přísné informační embargo. Hradecký postrach. Ve vlaku jsem se dozvěděla, že sestra mojí spolucestující slyšela od známých smažek a feťáků, že po Hradci chodil člověk, který měl v injekčních stříkačkách vzduch. Nenápadně ho píchal do lidí a oni pak měli emboli. Dělo se to asi před 4 lety. Ale nějaký takový můj vnitřní sklerotický hlas mi říká, že něco podobného v Hradci Králové kolovalo už dřív. Ale to by pak mohlo jít o historku starou 10 až 20 let. Antikrist. V roce 2006 se po celé Praze objevily na zdech nápisy, že se má narodit Antikrist. Místní satanisté totiž naplánovali, že unesou dítě, které se narodí 6.6. 6 hodin jako 666. Znak šelmy. Věřili totiž, že bude vdělením Antikrista. Policie proto nechala v inkriminovaný den tajně hlídat všechny pražské nemocnice a porodnice, aby nebylo žádné dítě uneseno. Je to fakt pravda, protože jsem ten den ráno jela s kamarádkou na pohotovost do Motola a všude tam bylo plno policajtů a ptali se mě na jméno a na adresu. A jestli nejsem náhodou taky satanistka. Oni se totiž už jednou o podobnou věc pokusili, 9.9. v roce 1999. Je to pravda, bylo to i v televizi. Děsivý telefonát. No, s těma s diagnozama smrti se ty doktoři někdy fakt neserou. Třeba v Benešově se nedávno stalo, že umřel nějaký dealer Nokia. Mladý typ kolem 30, klasicky na D1, Endeschluss. V noci po pohřbu seděla jeho manželka doma a najednou jí zvonil mobil. Koukne na něj a vidí číslo právě zesnulýho manžela. Tak to zvedne, přiloží k uchu a slyší jen takový divný chrčení. Tak si řekla, že si z ní asi někdo dělá prdel. Típla to. Za chvilku to ale zazvonilo zas. Tak se nasrala a zvonění vypla. Když se ráno probudila, tak viděla, že měla z manželova čísla asi 20 nepřijatých hovorů. Tak jí to nedalo a zavolala k němu do práce. Kdo po něm ten služební mobil jako zdědil. No a tam jí řekli, že všichni tyhle díleři se prý nechávají s těma drahýma firmníma modelama pohřbít. Že je to takovej firmní zvyk. Tak ona rychle nechala exhumovat manželovo tělo a zjistilo se, že byl fakt živej. A z rakve podzemí se jí pokoušel dovolat.
než mu teda v ní došel vzduch. Šedivec v pokoji. Když jsem byl mladší, tak se mi stala taková podivná věc. Spal jsem sám v dětském pokojíku, u nás v paneláku. Když jsem se najednou vzbudil s takovým tím divným pocitem, jako když tě něco pozoruje. Otevřel jsem oči a uviděl malou, bledou postavu s velkou hlavou a velkýma černýma očima, která ve tmě jakoby fosforeskovala. Měla vytáhlý dlouhý ruce a nelidský obličej, úplně bez výrazu. Hrozně jsem se lekl, ta postava tam chvíli stála, zírala na mě, pak se rozešla a zmizela ve stěně. Jakoby jí prošla. Zvenku se pak na chvilku ukázalo takový divný barevný světlo. Dodneška jsem přesvědčený, že jsem tehdy viděl mimozemšťana. Halucinogenní tetování. Rozhovor dvou maminek ve frontě v supermarketu. Znáte takovéto falešné tetování obtisky, které se prodávají v časopisech pro děti? Moje dítě je úplně zbožňuje a lepí si je kam se dá. Dávejte si na to ale pozor. Slyšela jsem, že se teď rozmohlo, že po dětských hřištích chodí takový podezřelí chlápci a dětem tyhle obtisky zadarmo rozdávají. Děti jsou z toho celé nadšené a berou si to od nich, ale ty tetovací obtisky jsou napuštěné nějakou silnou drogou. Myslím, že je to LSD. Děti si ty obtisky nalepí, cítí se příjemně, přitom dobře, zažívají příjemné halucinace. A tak si ty obtisky vezmou znovu. Po třetí aplikaci si ale už na tu nebezpečnou drogu vytvoří závislost a to tetování pak musí získat stůj co stůj. Ti díleři jim potom tetovací obtisky začnou prodávat za nehoráznou cenu a děti musí na tu drogu různě schánět peníze. Tak doma kradou, nebo je ti díleři dokonce nutí natáčet dětské porno, aby si na tu drogu viděla. Nebezpečné solárium. Ono to chození do solárka taky není vždycky úplně OK. Kámoška mi vyprávěla drsnou story o jedný ženský, se kterou kdysi pracovala její kolegyně. Ta ženská byla taková ta pitomá barbína, co se furt fintí a chodí do solárka, až je černá jak nějaká cigoška. Jednou jela na dovolenou do Španělska, ale nevyšlo jí počasí, takže se vůbec nevopálila, což Barbie samozřejmě štvalo. A tak to chtěla dohnat solárkem. A on existuje nějaký oficiální limit na to, jak často se dá do solárka chodit. Asi jednou za dva dny nebo tak nějak. Ale ona to obešla tak, že chodila do tří různých solárek najednou. Do jednoho ráno, do druhého přes den a do třetího večer, aby se rychleji zopálila. Za pár dní si ale kolegům v práci začala stěžovat, že jí nějak bolí břicho. No a druhý den už nepřišla do práce vůbec. No a zjistilo se, že si tím opalováním solárku zavařila vnitřní orgány, které jí přestaly fungovat. A teďka je chudák neuměli ledvině. Morové okurky. Babička mi vyprávěla, že známá její kamarádky si na zahrádce pěstovala okurky. Byly super, takže je zavařovala. Dělala z nich saláty a tak. Jenže za nějakou dobu začaly mít všichni v rodině zdravotní problémy. A doktoři pořád nemohli na nic přijít. Až se zjistilo, že je to nějaký druh moru. Když pátrali po tom, kde by k tomu mohli přijít, tak pod záhonem s okurkama objevili kostru člověka, který tam kdysi ve středověku umřel na mor. Nebo snad dokonce celý hřbitov. A přes ty okurky se to přeneslo na ně. Soběslavská chřipka. V 80. letech se pořád jezdilo na školení. Mnohdy ani účastníci nevěděli, o co jde a kdo je pořádá. Partička vysokoškoláků jela na jaře 1984 z Prahy na jih. Když projížděli Soběslaví, tak nejstarší z nich spustil. Víte o té zdejší infekci? Ne. Je to prý zrádná nevylečitelná forma syflu. Cože? Vždyť se to léčí antibiotikama, tahle ne, a přenáší se třeba pitím z jedné flašky nebo používáním jednoho ručníku, o sexu nemluvě. Tahle partička se na školení chovala docela mravně, sice kalili, ale každý ze své skleničky a o nějakém líbání nebo sexu nebylo ani řeči. To jejich kamarádi, co jeli ve vedlejším kupé, si dopřáli všechno, kvůli čemu vypadli z Prahy. Po návratu na kolej se dva z té z druhé partičky, co se na jihu zkamarádili s místními, neobjevili. Už je nikdo nikdy neviděl. Prý je postihla tahle soběslavská chřipka s nevylečitelnými následky.